Takže ahoj, já vás moc vítám u dnešního výkladu karet, kde jsem si vyložila celkově na energie, které jsou mezi námi a energie týkající se vztahů momentálně ve společnosti. To znamená, že je to taková kolektivní energie, žádný samostatný výklad, ale doufám, že to bude rezonovat s co nejvíce lidmi, jo, kteří to sledujete. Já jsem si vyložila kartičky, samozřejmě tady nevidím, že by to bylo úplně ideální, konec konců to byste si jinak výklad nehledali, že jo, kdyby to všechno bylo úplně po másle a skvělý. A ono to tak ani úplně jako nejde nikdy, aby všechno prostě šlapalo. Chvíli je to tak, chvíli je to tak, ale vy už se tady snažíte bez těch okolností se mít prostě dobře, jo, kašlat na okolnosti, tak nevím, prší tam, jsou tam strašné podmínky, ale prostě já na to kašlu, jo, já se někam tady schovám, dám si skleničku vína a budu se mít dobře, jo. Kašlete na ty okolnosti, jo, minimálně na to kašlat budete, v budoucnosti tadyhle, už budete v takové své pohodičce, jo, vám se už nebude chtít dokola být v nějakém tom dešti, v nějakém bojišti, už toho máte dost, už jste z toho vyčerpaní. Takže tady musíte nabrat sílu, jo? Je tady nutnost nabrat sílu, jako když se vystavíte tomu sluníčku, ono vás nabije, bohužel teď je tady podzim, takže teď se musíme nabít jinak, někde doma v teple, jo, každý svým způsobem, každý ho nabíjí něco jiného. Takže vy už na ty okolnosti kašlete. A jak to takhle jako děláte a myslíte to i upřímně, není to žádný jako tak zkusím se mít jako dobře, je to takový nucený, ale prostě chcete se mít dobře, tak ty okolnosti se tady mění taky, jo, a ty vztahy vaše. Je to něco jako když vy byste byli v nějaké místnosti, v nějakém domě, svém vlastním, kde je jako teda hezky, kde jste si dostali do nějaké své vnitřní síly nebo dostanete a ty vaše vztahy, ty okolnosti jsou kolem, sedí ve sněhu, jo, třeba ta vaše osoba, na kterou myslíte, a nemůže se dostat dovnitř do toho domku, protože to je takové vaše. Jo, v tom domku jste vy, máte se tam dobře, ale už neladíte energicky s osobou, která je venku. Doufám, že mi rozumíte, protože mluvím dost metaforicky, ale zkrátka ta osoba je teďko jinde. Jo, nestačí tam na to naladění, ve kterém jste vy. Takže ta osoba prostě mrzne, sedí venku a tím pádem mám pocit, že se ty karty trošku otočily, protože předtím jste to byla vy, kdo tady chodil venku v tom dešti, v té bitvě, jo, snažil se tady prostě všemu odolávat, ale ty síly došly, jo. Mohla jste se cítit osamělá, ale vy jste se do té své samoty dokázala dostat svým způsobem, což je skvělý, jo, nebo dostanete. Jsou tady samozřejmě nějaké, můžou vás tady ještě trápit, podvědomé strachy, nějaké emoce ještě, které tam vlastně zůstaly, nějaké negativní, smutné. Může být něco, co ještě nevíte, může být něco, co ještě není jasný, jo, stále tam něco takového je. Ano, tohle to úplně jakoby nikdy nezmizí, i když už vám je dobře, cítíte se dobře, protože jste prostě rozhodnutí necítit se špatně, tak i tak tam někde vzadu vždycky, nebo jo, prostě běžné, že tam něco třeba řešíte v sobě, někde jakoby uvnitř, když se ponoříte do nějakých těch svých myšlenek, vždycky tam něco zpracovávat, protože jsme prostě lidi a ty myšlenky, události, věci si zkrátka zpracováváme. A je to vlastně tady znát, jo, že tam ještě jako může být něco skryto, ale vy to neotvíráte, vy to necháváte jakoby zavřený, proč se tím zabývat teďko, jo, proč to furt řešit, když to vlastně nikam nevede. Nemá to jakoby cestu. Vidím tady, že věci už, a tady spíš jakoby vidím jako vás, než momentálně třeba nějakou osobu, což je jasné, ptala jsem se jakoby na energie, které se týkají vztahů kolektivní, jo, a týkající se vás. A když vlastně vy změníte svoji energii, změní se energie těch vztahů, takže to je jasné. Ale vidím tady, že už věci berete jakoby s nadhledem, jo?
že už ty myšlenky prostě pozorujete, OK, ale nějak se do nich už jakoby nepokládáte. Jo? Zkrátka jsou tady, vidím je, pozoruju je, nejsou třeba úplně nic moc, jsou trošku rozbouřený ty myšlenky, ty pocity, které z nich následně plynou. Co bude, bude, jo? Není na to teďko prostě čas. Takže jste se stali takovými objektivními pozorovateli, což je skvělý způsob, skvělá cesta, jak ty věci jakoby v sobě lépe uspořádat, zpracovat, protože dokážete teďko své myšlenky více pojmenovat, než abyste byli v nich, topili se v nich, tak vlastně sedíte na židli někde, jo, a pozorujete to, nebo stojíte někde na kopci, jo, to nevadí, ale jste zkrátka pozorovatel, který sedí a nějak se v tom neangažuje, jen to vidí a tím pádem už je nad věcí, jo, protože to není v tom ponořený, není v tom potopený, angažovaný. Tak, dále tady vidím, že je to vaše takové malé osobní vítězství, cítíte se v tom dobře, v tom, co děláte, nebo v tom, co dělat budete. A zároveň tady nestrácíte naději a víru v to, co zkrátka přijde. Jo? To je tady vidět. Vy tady možná máte nějaké představy, nějaké myšlenky na to hezké, což je ale skvělý, protože vy přemýšlíte, jak to jde, a ne jak to nejde. Tím, že jste se dostali nebo se dostanete do lepší energie, že vy sami na tom budete líp, tak tím spíše budete přemýšlet nad věcmi, jak byste je rádi, jo? A ne jak byste je neradi, nebo jak je to hrozné, jak je to smutné. Prostě si sednu a představuju si to, co bych chtěla prožívat, jak by to bylo hezký, ale dobře, jo, nějak mě to jako teda netrápí, co bude, bude, nevadí, jo, tak jako pozoruju to a nějak jako se k tomu vyloženě neupínám ve stylu, jakože je škoda a jo, kdyby bylo něco, jako, kdyby se něco otevřelo, co by bylo hezký, tak jako super, tak by to bylo hezký. Vidím tady, že věci jsou teďko v klidu, jo, je to takový nechaotický, bez nějakých bojů, bez nějakých hádek. Je to spíše taková opatrná energie, spíš jako dávám si pozor, jo, sleduju to. Už se bojím, už jsem opatrnější, protože si tady nechci zkazit to svý, už nechci si to svý už jakoby nechat nějak jako ničit, kazit, brát. Chci tady vyhlížet to hezké, co přijde a ne si mazat med kolem pusy, jo, to v žádném případě. Takže není tady teď nějaká aktivita, není tady teď nějaká zbytečná jakoby snaha, zbytečný jako být na něco ale je to takový klidný, jo, tak jakoby sedím si, je mi jako dobře, dívám se, jak to jen tak plyne a jsem opatrná, už se nechci do ničeho jako pouštět, co bude třeba špatný, co mě zase může jako vykolejit, co mě zase může z té místnosti, z toho domku, ve kterém se mám dobře, jakoby vyhodit ven, podívat se ven zase do toho deště, do toho boje, zase tam do toho jít. Takže teď je možná i takové zastavení, že vy teď ani nestojíte o nějaký jako řešení něčeho. Jo, já vím, jako rádi byste, aby se ty situace vyřešily, ale nemáte teď sílu se na to jako nějak angažovat. Teď potřebujete tu sílu nabrat. Jo? Až se dostanete do své síly, užijete si v tom svém domečku chvíli sama se sebou a budete přemýšlet nad tím, co by mohlo být hezkýho, tak potom teprve, když budete dosti silný, se vydat do té bouře, do toho deště, pak teprve třeba vyjdete ven, potřebujete na to ale sílu vyřešit ty věci venku, co jakoby mi tam leží, jo, co tam jsou okolo toho mého domu. Takhle to prostě v životě chodí, jo, ono nikdy nebudeme úplně zabedněný pořád, jo, ono vždycky potom jako nakonec ten nos vystrčíme ven a podíváme se
co tam je okolo nás, jak jsou na tom lidi okolo nás. Ale lepší by bylo, než aby ty lidi schodili tu naši energii dolů, lepší by bylo, aby se spíše přizpůsobili té lepší energii, té dobré, té energii, jakoby, která je cítit z vás, té příjemné. Aby se spíše ty lidi naladili na to. Někdy je lepší prostě počkat, někdy je lepší pustit. Nestačíš mi, jo, ale já už jako jsem někde jinde. Takže to bude na vás, jestli se pak třeba pustíte zase do nějakých těch bojů, nebo jestli necháte tu osobu, ať vlastně zkusí vám na ty dveře zaklepat. Ono to není lehký, jo, samozřejmě si neřeknete, tak jako nepotřebuji tuhle osobu, budu se mít dobře, vyměním jí hned. Jo, samozřejmě to tak lehký vůbec není, to je život. Tak já se podívám dál, co tady máme v těchto energiích, které se týkají mentálních vztahů. Jak říkám, no, ty osoby okolo vás vlastně je po vás smutno. Jo, cítí se jako taková spíše osamělá, když se teda, protože tady to bylo hodně o vás, tak teď tady zase vidím o té osobě, že ta osoba se cítí jakoby ve vězení, smutná, cítí, jako by to bylo ukončený, jo, jako by něco už tím pádem ta osoba pohřbila, protože tam nestačí, tak prostě tam nestačí, jo. Místo toho, aby si třeba řekla ta osoba, hele, seberu všechny síly a budu lepší, tak si řekne, nestačím tam, jsem takový v tomhle omezený, cítím se v nějaký nesvobodě, v nějakém jako zajetí, nemůžu jako nic pořádně. Jako cítí tedy jako nějakou lásku, jo? Je tady nějaká třeba láska, která tady je, nějaké city, ale je to spíše takové jako izolace, nuda, zklamání. Jo, tyhle všechny pocity ta osoba prostě v tom sněhu venku jakoby prožívá, protože na to zatím nemá. Jo? Zatím na to nemá. Je tady jakoby pauza. To znamená, že je tady pauza mezi vámi, mezi tím, co vy se máte dobře, nebo budete mít lépe, tak ta osoba tady vlastně bude na jiné frekvenci, na jiné úrovni, kde vy si teď rozumět moc nebudete, a proto dojde k nějaké jakoby, k nějakému období, kdy se toho moc neděje, kdy spíše jsou zde cítit jenom ty odlišnější energie. Může být tady stres, jo, tlak, bolest. Takže vy samozřejmě to jsou tady ještě doznívání takovýchto pocitů i z vaší strany. Samozřejmě tady jsou ty pocity, jako, jak jsem říkala, už ty podvědomé, jo, co tady pořád číhají. Pocity podvědomé, strachu, smutku, emocí, ale spíše už je vidíte nebo budete vidět z nějakého kopce. Budete se na ně dívat. Ovšem, samozřejmě jsme lidi, to už jsem říkala, takže to tam doznívá. Doznívá to tam. Někdo má tady pocit, že mu bylo něco jako vzato, jo, odmítnuto, že byl opuštěný. Ale to je jenom ty pocity všechny pramení z toho, že vy jste se posunula nebo posunete dál. Jo? Z tohohle všeho ty pocity pramení. To jsou momentální energie. Výklad je to krátký teďko, protože je to můj úplně první výklad na YouTube, takže já zatím nebudu dělat žádný další a moc to rozpitvávat. Je to takové hodně obecné, je to vhled do nějakých kolektivních energií, ale vyloženě na téma nějaké osoby a vás, které třeba je co ke mně, jako, jak to má a takové, tak to vlastně můžu udělat v budoucnu, pokud se vám to video jakoby bude líbit, pokud vás to ode mě zaujme. Takže uvidíme, určitě dejte vědět a já se budu případně moc těšit u dalších videa. Mějte se krásně.